to jsem zase já. Jako doufám, že prostě to vyjde. Já jakože mi přišlo, že všichni mají kamarádky, skoro všichni, který natáčejí. Hlavně jedna holka je jako strašně trapná na to. Jako jsem si to myslela, ale když má jako odběratele aspoň, tak jako já si myslela, že prostě budu aspoň trochu lepší. A jako, že bych se jako vychovala, jako že chci být ve všem lepší, ale jako prostě tak. Takže prostě jako mě to takhle napadlo a prostě mi to napadlo říct, protože možná jako budeme natáčet, protože já teď budu na chatě, tak možná uděláme něco s kamarádkou, natočíme a prostě jakože takhle. Jak jsem vám chtěla ukázat, že si můžete udělat své vlastní osení, třeba my jsme si tohle udělali. Normální kelímek, já tam tady nemám dírku, jo, tady. Ale jak vidím, tak to nevadí. Udělat, když tam budete mít dírku, tak to můžete mít. Buď tam dát kameny do těch dírek, a nebo ubrousek. To je taky dobrý. Asi tak. No, nejde to vidět. Asi tak do 3/4 písek, pak hlínu, pak trochu toho oslení a pak zase hlínu. A ze začátku to, jako první den to trošku zalít a pak to chvilku nechat, protože já to taky takhle dělala a prostě mi to vyrostlo krásně, no. Přišlo mi, že prostě mi to umírá, protože úplně to bylo všechno zvadlý a takhle, ale pak jsem se chytla, takže. A to jsem to nezalívala, jo, takže to bylo asi tak, no. Takže prostě já jsem tohle se chtěla říct, a jako chci udělat takovou malinkou soutěž, jakoby. Jako fakt malinko, ne o něco fakt důležitýho, ale třeba prostě o něco udělat tu soutěž, takže bych chtěla ráda, abyste mi teda dali vědět na ten, pardon, takhle jsem nevím, jestli jsem tam dávala Facebook nebo e-mail, ale prostě tam. Koukněte se na moje video, nějak tekonc se to jmenuje Pomoc, nebo tekonc nevím. A můžu třeba natočit nějaký příběh, horor, prostě něco. Můžu natočit. Nebo můžu natočit, jak třeba můj brácha, můj táta teda hraje na kytaru, nebo prostě tak. Ahoj.